Strana 44, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte. A za 8 vstupenek zaplatíme 3200 korun. Za 5 vstupenek zaplatíme nevím kolik. Aha, pozor, já se nenechám napálit. 8 vstupenek. 3200 korun a já mám počítat pět stupenek, a já vím, že ale nemůžu to udělat jinak než přes jednu vstupenku. Takže jedna vstupenka. 3200 děleno 8, takže to je 32 děleno 8, rovná se k tomu. Takže jedna stupenka stojí 400 korun a já mám počítat těch 5 vstupenek, takže to je. 5 těch 400, to jsou 2000 korun. Tak, bezva. Takže to bylo A, rychle spočítané. No a já si myslím, že B a C jsou podobné, podobné úlohy, takže přerušte si video a vypočítejte B a C. Za chvíli se podíváme na řešení. Tak, máte? Bezvadný. Za tři letenky jsme zaplatili 6300 korun, za dvě letenky bychom zaplatili. Takže musíme vypočítat jednu letenku. 6300 děleno třema, to se rovná 2100 x 2, 4200, 4200 korun. Tak, a teďka za 8 hodin jsme ujeli 480 km, pardon, za 9 hodin bychom ujeli stejnou rychlostí. Takže vydělíme, abychom dostali tu jednu hodinu, takže 48 děleno 8 je 6, takže 60, 9 x 6, 54, 0, k tomu 540. Tak, dá se to počítat i takhle v hlavě, vidíte to. Hlavně, jestli to je dobře. Ano, ano, ano. Takže dobře, jsem rád, že jsme si zase po dlouhé době zopakovali to, že nemůžeme z více částí počítat více částí, ale musíme vždycky přecházet přes jednu část z toho celku, kterou si musíme vypočítat.